Ruku, ruku zabrat, Kubo, ruku! Dvěma rukama ruku, Kubo, ruku si zabrat! Kubo, na záruč, zaber si tu ruku! Dvěma rukama, pojď do toho, no, sekni to! Neboj se, Kubo, utáhni tu hlavu, dolů s ním! A za něj, na břicho, ruku na krk! Ruku na krk! Kubo, provlíknout! Tak, pod ruku, pod ruku! Kubo! Ze spoda za krk ruku a do záru s ním. Kubo, na záda ho polož za sebe, do záru, no! Zacouvej s ním, zacouvej! Čouvej, čouvej! Čouvej s ním! Jdi do záru, znova do záru! Kubo! Za krk ruku. A znova, znova, jeden, jeden. A dvě ruce, za ruku, na záruč, pojď, pojď. Nepřestávej, furt pojď. Dolu s ním, už ho strni. Dolu na břicho, šup. Na třetí se zvítězil modrý. Tlač, tlač, tlač.